Ještě před povodní se sešla městská rada na svém 12. letošním zasedání. Byl schválen zhotovitel projektu stavebních úprav Atria, výměny střechy a oken na základní škole generála Klapálka, a to společnost Rybář Mělník. Výběrové řízení na stavbu nové lávky v Olších bylo zrušeno a opětovně vyhlášeno. Lávka je v havarijním stavu. Výběr dodavatele má proběhnout v nejbližších dnech. Rada města schválila zhotovitel projektů snížení energetické náročnosti u objektů kulturního a společenského střediska Vltava, sportovní haly a tělocvičny u základní školy Václava Havla. Rada města schválila provést měření hluku v okolí hřiště v Mikovicích. Příspěvek z fondu starosty města ve výši 5000 korun putuje tentokrát rugby klubu Kralupy nad Vltavou. Na mimořádném zasedání pak rada města schválila vyhlášení sbírky Povodeň 2013 Kralupy nad Vltavou pro získání finančních prostředků na odstraňování následků ničivé povodně, která město postihla. Číslo konta je 107-505-19-30-227-0100. Získané finanční prostředky budou použity na obnovu městského majetku a na pomoc postiženým občanům.